A vy všichni, já jsem jmenuji Morpí a vítejte zpátky u The Sims. Jsme v naší nové rodině u Smila Fleka, jeho manželky nohy vystrčené z nohavic a jeho bratra odlepila žvíkačku z nohavic. U bratra odlepla. A dneska se budeme snažit postavit dům. Tomu asi bude věnovaná celá jedna epizoda. A spíš asi to bude kratší doba než to. Tak jak vidíte, máme tady ten pozemek je celý jako zvrásněný na různých místech, tam a zpátky, nechtěla jsem to přiblížit na odlepilovou břicho, ale jako ukázat, že tam je ty zvrásněný. A to se dá jednoduše zbavit tady v tom toolu, prostě srovnat, zarovnat pozemek. Což pár korun stojí, ale to nám vůbec nevadí. Tak, a my teďka uděláme naprosto úplně základní dům se základním potřebama. Přece jenom máme jenom 20 000. A nechceme, zatím nepotřebujeme jako žádné výstřelky moderní technologií. Tak, uděláme, takhle bude jedna ložnice a jedna koupelna. Tady mezi tím bude jakože nějaký prostor. Tady bude druhá ložnice, taky 6x6 uděláme. A druhá koupelna u toho, ty patří k sobě. A tady bude jakože kuchyň, bychom mohli udělat. A tady bychom třeba mohli udělat jakože dětský pokoj. Dětský pokoj. A můj bývalý přítel se ze mě dělával srandu, že já dělám baráky, které jsou jako králíkárna, že jsou prostě všechny hranatý a to. A není to žádné jako umění, umělecký díl a tak podobně. Ale upřímně mě vždycky bavila hrát tato hra spíš proto, abych si zahrála, než proto. Já vím, že jako původně byla tato hra udělaná jakožto jako návrhářský prostě koutek pro to, kde si můžete vytvořit vlastní dům a barák a udělat to prostě nejkrásnější podle svých vlastních představ. Ale a teď uděláme jako bílý dveře a do koupelny se půjde odsud. Takhle. Ale já stavím baráky tak, aby byly funkční, aby prostě se v nich ty simíci zvládly pohybovat, aby se tam nezasekávaly, což je samo o sobě jako challenge. A jako nesnažím se o žádný jako výkvěty kreativity. Navíc podívejte se, máme úplně základní barák s základníma dveřma, ještě se ani nedá projít do všech místností, protože tady jsem chtěla udělat prostě bílý takhle otvor. A už máme jenom 9 000. Jo, takže ono to není zase až tak jako jednoduchý začít a hned vytvořit krásný barák bez cheatu. Samozřejmě můžeme si začítovat a můžeme si dát všechny peníze, které jako chceme. Kód na to je Motherload a pamatuju si to doteďka prostě od doby, kdy jsem byla úplně jako malá. A tenkrát jsem vůbec jako netušila, neuměla ani anglicky a prostě Motherload jsme uměli všichni prostě jako i ve spánku. To myslím od jedniček dokonce platí, funguje tenhle ten cheat code. Tak, už máme okna a jsme zase o 4 000 lehčí. Takže teďka zkusíme dát nějaký... Já jako myslím si, že právě teď není potřeba ani abychom tam měli jako zdi a stěny a podobně, ale jako vypadá to o trošku líp, když tam jsou. Ale potom od trojek, ve trojkách už si začneme jako si mít si stěžovat, když tam jako není, když to tam není hezky vybavený ty pokoje. Ta Carpet of Darkness, to se mi líbí, ten si dáme sem. Tamhle to bude Carpet of Light, nechte mě. Conjurer's Carpet. A obyčejně bílej dáme sem, tak to jsou 3 ložnice, teďka nějaký dlaždičky. Tak, obyčejný bílý dlaždičky, ty znějí dobře. Jinak tohle to plánuju jako ložnici pro neodlepila a tohle to jako ložnici pro náš pár. Tohle to jako dětský pokoj, tady kuchyň a tady budou všechny jako věci jako na malování a na takové zajímavosti. Tak a tamhle do toho, tamhle máme černý koberec, takže můžeme dát černý dlaždičky do koupelny k tomu. Tak, teďka tady bychom mohli dát třeba dřevo, by mohlo být hezké. Já mám ráda tyhle ty dřevěný. A tady je spousta jako hrozně hezkých dřevěných možností. Tohle dáme, to se mi líbí.
a do kuchyně. A teďka jak to uděláme tady? Takže si možná nejdřív tu kuchyň postavíme a potom tam doděláme spodek. A teďka nějaký stěny, nějaký úplně nejjednodušší. Tady máme, k tomu to bude witch wall. To je přesně k těm lidem. Některý koberce mají, jako tohle to mají k sobě, nějakou stěnu, většina ale ne. A můžeme, obláčky, že bychom udělali. Ne, obláčky, če proč ne. A teďka jako dlaždičky nebo do koupelny, tam máme bílou, takže by se nám hodilo něco monochrome white, to zní dobře. Marocká a teďka něco spíš jako co by se hodilo, to je černé, ale máme tam černo-červenou, takže by, to ne, do koupelny, když vlastně proč ne, že jo. Half and half, tohle to vypadá dobře, super. Teďka tady máme dřevo na zdi, takže bychom mohli dát jako dřevo, chceš dřevo? Cozy cabin? Tak jo, to zní dobře. možná to patří na venkovní stěny, ale mně se to líbí vevnitř. A tam bychom mohli dát třeba, nevím, Simply Darkness, prostě, jednoduše temnota. A teďka něco kolem dokola, tady jsou ty kamenný nebo cihlový zdi, cihlovou zeď, že bychom si dali takhle, ukaž se, to jsou taky malý cihličky. A navíc se nám to nehodí ke dveřím, ale možná jako bílý cihly, třeba, prostě proč ne. Tak, už máme jenom 1 000 na to, abychom si zařídili barák. Tak, to jsme moc jako se asi nevychytali. Tak já tady dodělám tu podlohu, ať aspoň něco máme kompletní. A já jsem chtěla tady dát, tohle jsou docela hezký. Že bychom dali třeba jako takhle část s těmi žlutými, to bude jakože kuchyň. A tady k tomu třeba ty oranžový, ne, to nevypadá dobře. Zpátky. Ťapičky? Ne, ťapičky ne. Špínu? ne, špínu ne. A dáme tam něco, tohle lino? Lino. Dáme sem lino, žlutý lino. Máme tady všude takový to tmavý, tak tady bude aspoň trošku jako světlost. A teďka nějakou střechu, ta je jediná asi zadarmo. A dá se nastavit prostě automaticky nahoru, tak. Což si myslím, že tohle je docela dobrý, prostě může se tady vybrat, jakým způsobem bude zakrývat. Tohle je taky docela dobrý. Mám to nechat takhle? Jo, ano, dejte like, jestli ano, napište do komentářů, jestli to mám změnit. Dneska to nezměním, ale třeba, jo, jakmile ten komentář uvidím, tak v následujícím videu můžu střechu změnit. Ale my si uděláme celou... Když mi se možná líbila přece jenom tam ta, jak to bylo původně, já si nepamatuju, která to byla původně. Tohle byla původně, zpátky, tak. Ne, zpět, takhle, správně. Tak, teďka jsem nějak úplně, ne, jak jsem to udělala? Dig review? Wow. Děkuji. To jsem nepotřebovala, tak jo, nevadí. Takže dolů, takže tohle je náš dům. Ještě jednou se na ně podíváme i se střechou. Perfektní. Jak jsem říkala, tohle by byla strašně krátká epizoda, ještě si musím vybavit vnitřek toho domu. Tak tohle bude docela rychlý. Měli bychom dostat počítač jako od začátku, od základu. Počkat, já mám tady dřevěný ten, takže tam dáme spíš jako dřevěný počítač. A tady zatím nemůžu jet, můžu jet jenom v pravých úhlech, nemůžu jet jako do rušku. Takže si tady dám jako židli k tomu nějakou levnou, protože jak už vidíme, tak už teďka jako půlku těch věcí nemůžeme koupit. Ale to nám vůbec nevadí, já si myslím, že to patří sem. Nějaké základní úplně manželskou postel, do toho tmavé
se hodily tmavé spíš. No, víc mě třeba takhle a tím nám došly peníze. Takže, koupili, přeje si ledničku, dobře, přejeme si koupit spoustu věcí a nemáme vůbec nic. Ty si přeješ peníze, si podíváme, jasně. Tak a protože ono je po penězích aspiračně, že by mohli... můžeme, každý odpoledne máme šanci získat nebo ztratit nějaké naše úspory a to samý máš ty, takže to samozřejmě uděláme. A ty máš co? Tadyhle ten má, že je super atraktivní a tady, že umí si namluvit vlastně každý a zároveň ti může urovnat vztahy mezi někým, kdo je na mě naštvaný. A tady, že náhodou budou chodit budoucí jako možné úlovky, takže tohle to si jako dáme taky a zároveň takhle, výborně, super, tak a teďka ještě jednu věc bychom mohli koupit, jestli na ní budeme mít a to je, telefon. Ačka, telefon bychom mohli dát na stůl, ten je levnější, ne? Jo, ten je levnější, bomba. Ano, tak my všechno otáčím špatným směrem, tak jo, dobrý. Tak jo, tak můžeme začít hrát. A já tady měním rychlosti na klávesnici, první, druhá, třetí. A super, budeme mít noviny. Kde je super, super, super. V novinách si můžeš najít práci. No, našle, dobře. Takže, to si přeješ být. Ty si přeješ, životní přání je stát se hlavou CIA. S-C-A-I-A, nebo něco podobný. Business ne. Law ne. Entertainment ne. Tak počkej, ty si přeješ co? Mít hromadu zvířátek, dobře, a ty si přeješ být party guest. Já si myslím, že ani jednomu z vás životní přání stejně nesplníme, takže zkus si znovu najít práci. Business ne, ale myslím si, že bys mohla pracovat v... Ano, law, super. Tak, přestaň se tady hrát s kroupama, smilé. O ne, kroupy. A bys tak najít, jo, jdeš vybalit počítač, jasně. A protože jsi mi dostal počítač, úplně dostal si počítač. Tak si můžeš, taky najít práci. Tak, k práci. Podíváme se, tohle ne, nebudeme, oceanografie, ty zim. Hele, inteligence jako v tom, to dejme ne, business, tak vezmeme business. Tak víš co, ty běž tam to zrecyklovat. A ty, ne, ty, noho, běž si najít práci znova a najdeš si tamhle to intelligence. Yeah. Tak jo, potřebuješ logiku. Logiku, jo, my jsme vyhodili ty noviny, tak to je, na něco, tak co teďka, no, tak peníze nemáme na to, abychom si jako cokoliv pořídili, ty si najdi práci, cože si přeješ, jo, stát se tím flákačem. Tak se podívám, jestli to vůbec jde. Entertainment, business nejde zatím. A tak by si s Ofeliem a manželem... Myslím, že by si našel jako nějaký... Víš co, tak by se socializovat. Super, potkali jsme někoho nového. A jo, super, a všichni se tady hrajou s Hakisakem. Hele, Lola Singles. To vypadá jako zajímavý. No tak. Bej si pokecat s Lolou. A uděláme si z ní kamarádku. A myslím si, že smuto. A řekni vtip. A pak s ní můžeš, dobudeme se s ní hádat. Můžeš ji třeba obdivovat. Tak jo. Tak co teď? Nemáme práci, nemáme... peníze na jídlo, ani na koupelnu. Jsme se trošku moc rozjeli s tím bytem. Možná bychom měli
prodat něco. Tak prodáme třeba tamhle, to je jako v těch jedničkách. No nějak teďka, už se to asi dlouho nehrálo. Tak teďka máme 400 a můžeme si dovolit vybavit aspoň jednu koupelnu. To by mohlo být jako dobrý nápad, číslo 1. Já bych chtěla nejlevnější, prosím, záchod. A teď už ani nemáme na sprchu, to nevadí, ale můžete si všichni dojít na záchod. Jupí, máme záchod! Ale ne, všichni potřebují na záchod. Všichni se jdou podívat na záchod. Je to nová společenská událost. dobře. Co ty si běž... Já si spočuval, tak... Běž zkusit obejmout tady tu... paní. Nechceme jet downtown. My tady sotva přežíváme. Tak možná ještě odstraníme... Odvybavíme jeden, tyhle prostě budu muset odvybavit, no. Tak to jsem si úplně nepropočítala, tohleto. A ono jim to jedno stejně, že jo, takže prostě my to můžeme nechat takhle, no to dřevo je drahý. No a použijeme si dokonce vanu. S ťapkama. Tak je, máme vanu. To dáme takhle do prostřed. A ještě jako ledničku by bylo fajn. Jo, máme aspoň na malou ledničku. Tak dáme tady mini ledničku do ložnice, protože každý vždycky chce mít ledničku v ložnici. Tak jo. A můžeš podávat k večeři instantní jídlo. Tak, budete se muset vystřídat v posteli, ale je dobrý, že se máte docela rádi. Jste kámoši mezi sebou. Dáme to umyj. Jo, prostě to vyhodíš do koše. To jsem si vždycky říkala taky, že je nejlepší to. Že je nejlepší způsob, jak mít nádobí, prostě ho vyhodit. Aha, oni srkají u toho, to je ten divný zvuk. Tak jo, ty se běž najíst. Ale no tak, my... nebo to umej. A tohle není dobrý začátek. Tohle není dobrý začátek. Měli jsme si koupit dům, neměli jsme rovnou stavět. Je jednodušší poslat rodinu. Někdo jde do práce. Vydělávat peníze. Šup, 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 šup. Charisma potřebuje. O. Charizma potřebuješ takhle. Někdo další jde taky do práce. Inteligence naše tady domácí. A ta hnedka se jako poskočila, že by mohla být brzy povýšena, tak to je dobrý. Jo, a ty furt nemáš práci, tak si zkus najít práci. Gamer ne, kdo by chtěl být gamer? Medicína, ne. Tak zkus, tak... Education, to ne... Tak, budeš pracovat prostě military. To zní dobře. Tak, a přeješ si dostat skill point. Já si myslím, že to budeš potřebovat ve výsledku. Ty. Body. Takže... noha vystrčená je poslaná vyšetřovat ztrátu zvířátka. Je to kočička, která zmizela. Nohy partner se rozhodl, že by měli že první dvě věci, které by, jo jasně, které by měly udělat je vyšetřit rodinu a tak se podíváme na snice. To je tak super, no, chtěli jsme vyšetřovat snídaní kočky, abychom zjistili, proč to. Proč zmizela a místo toho nás vyhodila, tak to je výborný. Tak si běž chvilku pokecat s lidma, protože teďka tím, že ji vyhodili, tak jí slezla dolů fun a social.
Jo, jasně, musíš si povídat. A takže ono to musí nejdřív získat zpátky. Ještě jsme ztratili 6 milionů, prostě co to je za den tohleto. No, ale to vypadá, že tohleto bude jako nejlepší místo, kde ukončit tohleto epizodu. Nejde nám to, velmi nám to nejde. A mývali jsme dům, mývali jsme aspoň jako vybavený dům. Gamers tam nebude, education taky nebude, tady ne, tam už je ten druhý, tak dám prostě medicine tady. Tak jo, aspoň, že našlo práci zpátky. A ztratili jsme práci, prostě všechno je špatně. Tak jo, tak dejte nám like, ať, jestli si myslíte, že příštím díl to bude trošku lepší. Tak jo, a příští díl se postavíme na vlastní nohy a konečně dovybavíme dům. Tak jo, zatím ahoj. Co jiného už je umění, než prostě jako rozfáknout se. Ježišmarja, nesmíj se. Pro boha, neusmívej se. Ach bože, viděli jste to, on se snažil usmát, to bylo. Ach bože můj, to jsem nechtěla vidět, to mě bude strašit v nočních můrách.